Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou děl d dě, jedna a pouštíme se do druhého cvičení. Zde je zadání, které čtete přečti sloupce. Budeme číst sloupce s novými písmeny. Tady je motýl d, tady t a ve třetím sloupci ň. Tak pojďme do toho nejdřív společně a hlas. Dňa. Jo. Ju. ja Jsou divné slabiky, co? Tak, druhý sloupeček. Ču. Ťa. Čo. Ťa. Ještě divnější. No a třetí sloupeček. Ňo. Ňa. Ňu. Ňo. Tak někdo už se i směje těm slabikám. Dobře. Tak musíme se to naučit, tak prosím, přerušte video a tyhle ty velice zajímavé slabiky natrénujte, nacvičte, potom se vraťte, ještě tady jsou nějaká interaktivní cvičení. Tak, máte... Si myslím, že ano. Tak pojďme se podívat na tohle interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Ďu. Kterou slabiku řekl, když tak pastelka nahoru, nebo mi to ukažte jenom prstem. Ďu. Tak jedeme dál. Čo. ťo říkal. Tak, oranžová nebo žlutá. ťa. ťa. Ču. Ču. Niu. Niu. Njo. Njo. Ča. Ča. Njo. Njo. Nja. Nja. Tadle vám jde. Takže pojďme ještě na to čtení. Tak, to jsou takové zajímavější slabiky, ale já to dám trojkou. Na hlas. Ja. Jo. Ju. Ču Dja. Čo ča, ňo, ňo, zvládáte. Takže ještě nakonec čtení, čtení psacím písmem. Takže to máme tady, dáme to takhle vedle, abyste to viděli. A čteme řádek. Nádech, zkusíme ty tři slabiky najednou. Dňa, ťu, ňo. Druhý řádek. Dňo, ťa, ňa. Třetí řádek. Dňu, ťo, ňu. A čtvrtý řádek. Dňa, ťa, ňo. Tohle bylo divné video, že jo, k těmhletem. Divným slabikám, ale také to patří do češtiny. Musíme se to naučit.